Hezký den, dámy a pánové, děkujeme, že jste dorazili na tiskový briefing České pirátské strany po jednání s hnutím ANO. Výstupy tohoto jednání vám nyní sdělí předseda pirátské strany, pan Ivan Bartoš. Já vás tady dnes už po třetí vlastně vítám. My jsme teď absolvovali krátký meeting s vyjednávacím týmem ANO 2011. Bylo to pravděpodobně poslední setkání, protože ten kulatý stůl všech stran, které pan Faltýnek přislíbil svolat na závěr před ustavující schůzí poslanecké sněmovny, se podle informací jak z tisku a nyní už i potvrzených z úst pana Faltýnka konat nebude. My jsme hnutí ANO představili i ten náš návrh z víkendu o tom, že by kontrolní mechanismy měly ty opoziční strany zastávat a mít předsedy výborů v poslanecké sněmovně, tak očividně toto se nesetkalo ani o hnutí ANO s nějakou kladnou akceptací, což se teda bohužel nestalo ani v případě jiných opozičních stran. My jsme dále postupovali podle naší strategie a podle našich programových priorit, které jsme již o víkendu deklarovali ve věcech jmenných i ty požadavky Pirátů na obsazení výboru poslanecké sněmovny, ale i komisí. Z našich preferovaných výborů hnutí ANO přislíbilo podporu Pirátů do vedení výboru pro veřejnou správu, konkrétně mé osoby, a do výboru pro životní prostředí, kde je naše nominantka Dana Balcarová. My jsme dále, tedy pokud se bude nějakým způsobem měnit ten počet výborů, které mají mít jednotlivé strany v poslanecké sněmovně, my budeme usilovat a tady bude záležet pravděpodobně na dohodě s opozičními stranami i o třetí výbor a byl by to předseda kontrolní komise, kde máme nominanta bývalého předsedu Pirátské strany a lídra Moravskoslezského kraje Lukáše Černohorského. Na závěr jsme předali hnutí ANO i seznam naši nominantů a požadavků na kontrolní komise poslanecké sněmovny. Tam to zatím vypadá, že o ty komise, o které máme zájem, tak tam není žádný střet zájmu těch jiných stran opozičních a toto bylo akceptováno. Přislíbili jsme při dalším jednání, které tedy bude až asi pravděpodobně v pondělí, předat i naše zástupce do stálých delegací poslanecké sněmovny. Všechny tyto jména a vlastně pozice jsme schválili na poslaneckém klubu Pirátů již tuto neděli, která byla, a jsou normálně k dispozici jako součásti našich tiskových prohlášení i na našich stránkách. A to je vše, co se stalo dnes na této schůzce. Děkuji. Nyní prostor pro vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Česká televize. Štěpánka Martina z České televize. Máte potvrzenou nebo máte podporu tedy na toho šéfa veřejné správy a životního prostředí? Jasno, možná se to řekl, akorát jsem to... Je to tak, my jsme měli 5 preferovaných výborů. První byl výbor bezpečnostní, pak to byla veřejná správa, a pak to bylo životní prostředí, dále výbor pro evropské záležitosti a výbor školský. Zatím tedy máme přislíbenou podporu pro ty dva výbory, nikoli bezpečnost. Tam to vypadá, že to připadne SPD. Ta osoba, kterou navrhuje SPD, zatím není známa. My jsme se na to ptali při předchozím meetingu pana Okamury, ale nebyla nám tato osoba sdělena. Děkuji. Ještě nějaký další dotaz? Tak pokud již nejsou další dotazy, děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Na shledanou.